Takže čau, já jsem Teigl a vítám vás u takového neobvyklého videa. Je to tutoriál. Dneska tady máme tutoriál, jak se prostě zabezpečit účet na 100 Pro. A prostě, kdyby vám někdo chtěl něco ukrást, tak prostě nepřijdete o svůj účet. Svůj účet budete mít, ale možná vám ukradne Robuxy, ale hodně těžko, dobré. My tady půjdeme do settingu, dáme setting. A dáme security. A tady si dáte PIN. Jo. Je to tak, to můžete. Jo, musíte prostě zadat PIN. A vy třeba takto chcete si prostě dát PIN. Dáte. Kliknete a zadáte PIN. Dáte třeba 555. Já sám jsem zřejmě jiný. A dáme dobré. To máme, takže vždycky, když budeme chtít něco změnit, například message me, dám třeba non, jo. Tak to po mně bude chtít tady toto. Já si to tady napíšu, dám unlock. A na 4 minuty vlastně nemusím zadávat to taky, abyste se pořád s kým nesrali, že jo. Jo, a já si myslím, že z tohoto krátkého videa může být všechno a u dalšího videa zatím čus.